Zároveň vidíme i odkládání novely zákona o státním zastupitelství, která měla dát větší nezávislost státním zástupcům. Neuvažujete o tom, že jestliže to odkládá vláda, že byste přišli vy s takovým návrhem do poslanecké sněmovny, paní místopředsedkyně? Tak my si počkáme nejprve, jak se k tomu ta vláda postaví. Protože ona to odkládá. Ona to odkládá, já to sama vnímám jako velký podraz na pana Zemana, kterého vláda vytáhla z Hágu, jednoho z našich nejlepších jako pracovníků té justice, který tam měl velmi dobré renomé. On se tedy obětoval, protože tam měl krásné místo, byl tam uznávaný. Vrátil se do České republiky s tím, že tedy pomůže tomuto tristnímu stavu a vlastně nemůže vůbec nic, protože má zašpuntované vrchní státní zastupitelství tím, že tam sedí a pořádá obstrukce pan Rampula. No a tím pádem, pokud vydá nějaký pokyn jako dohledový článek tomuto vrchnímu státnímu zástupci, no tak ten pokyn skončí tím, že nebude účinný, protože oni to prostě nesplní. Jak dlouho je možné ještě čekat, když říkáte, my si počkáme? No, jak dlouho je čekat, hlavně by to měla řešit ta vláda. Samozřejmě můžeme dělat lecos, ale vládne tato vláda, nevládneme my a těžko to ovlivníme. V každém případě je potřeba to řešit přednostně a já si myslím, že třeba i ta rozkladová komise, která dneska to řeší, tu otázku pana Rampuly, no tak by mohla být trošku svižnější. Ono se to všechno jaksi oddaluje, on pak podá ještě nepochybně jaksi žalobu. Naznačujete tím záměrné průtahy? No, tak nenaznačuju vůbec nic, pane redaktore, říkám, že by mohla být svižnější, prostě mohla by se rychleji sejít, já chápu, že to je třeba složité, že jich je tam víc, ale ta vůle by měla jaksi souladit s těmi čeny, asi tak, protože tato otázka je dneska zásadní, aby vůbec jaksi to státní zastupitelství se mohlo odbrzdit a začít něco konat.